Mariana Michlíčková a Claire vítězná dvojice Pražské 25, která rozhodla o tom, že Mariana Michlíčková nebude chybět v té top finálové soutěži, která se pojede za řádově 48 hodin právě v Chuchle aréně Praha. Jak už napínavé to dnes bylo? Bylo to hodně napínavé, myslím si, že zvlášť tím, kolik bylo čistých dvojic až do rozeskakování, že nás bylo 14, to je poměrně hodně, ale naštěstí Klisna je v super formě, tak doufám, že ji to vydrží i do finále v neděli. Colm Quinn, Ir, který staví parkoury letos tady v Chuchli, tak ten od rána amatér juniory poměrně prověřil, bez chybných nebylo mnoho. Pravdou je, že v dnešní 135 v sérii U25 těch bez chybných bylo dokonce 17. Poměrně hodně. Byl ten parkour tak snadný? Nemyslím si, že byl úplně snadný, ale tím, že nás bylo 55 v základním kole, tak bylo jasný, že prostě čistých bude víc než normálně. Finále je jisté. Co teď? Je pátek odpoledne. Co do neděle? Tak dneska ještě běžím se dvouma koňma velkou cenu. Zítra si připravuju mého nejlepšího koně ve 140 na nedělní Super Grand Prix a v neděli ještě teda finále U25 právě asi taky s Claire, která dneska vyhrála. Takže nedělní program bude hodně nabitý pro vás, protože 25 bude předcházet vlastně Super Grand Prix a potom dvoukolová 150, takže hodně sil bude potřeba nazbírat do nedělního rána. Určitě jo, a hlavně teďka můj kůň, vlastně co poběží k Super Grand Prix, tak ten měl teďka 3 týdny volno a bez závodu a připravil se zvlášť na tuhle Grand Prix, takže doufám, že bude ve formě. Držíme palce. Děkuju moc.